Herbert Richard Baumeister se narodil 7. dubna 1947 jako nejstarší ze čtyř dětí. Jeho rodiče byli doktor Herbert E. Baumeister a Elizabeth Baumeister a žili společně v Indianapolis ve státě Indiana. Herbertův otec byl anesteziolog a tak byla rodina ve velmi dobré finanční situaci a po narození nejmladšího dítěte se odstěhovali do lepší oblasti v Indianapolis, kterou bylo Washington Township. Dá se říct, že měl Herbert poměrně normální a bezproblémové dětství a byl považován za hodné dítě. Tedy až do puberty. Zdá se, že se v pubertě co si změnilo a Herbert se začal zajímat o smrt a proces rozkladu. I tak byl tento zájem zvláštní, ale ze zájmu se stala doslova posedlost. Ze silnice sbíral mrtvá zvířata a ptáky, které nosil do školy a pokládal je na stůl svého učitele. Údajně také často mrtvá těla zvířat a ptáků, které našel, mačkal a měřil tak, jakou má sílu. Údajně byl také přistižen při pomočování stolu svého učitele. Ve škole celkově propadal a svým chováním rozptiloval své spolužáky a tak si třídní učitel musel zavolat Herbertovi rodiče. Ti si také všimli podivného chování svého syna a bylo jim doporučeno Herberta vzít na psychiatrické vyšetření. Psychiatrické vyšetření odhagelo, že Herbert měl schizofrenii a pravděpodobně také disociativní poruchu identity, kterou můžete znát i pod názvem Mnohočetná porucha osobnosti. Zdá se ale, že se mu nedostalo žádné léčby. Odhalení psychických nemocí u Herba proběhlo v 60. letech nebo na konci 50. let, kdy léčba schizofrenie nebyla na dobré úrovni. K léčbě schizofrenie se v této době používala elektrokonvulzivní terapie, což je terapie elektrickými šoky. Léčba schizofrenie léky přišla až někdy v 70. letech a bohužel není známo, jestli se Herb někdy s touto nemocí vůbec léčil. Herb i přes své chování a taky prospěch byl schopen dokončit střední školu a poté nastoupil na vysokou školu. Dokončil ale jenom jeden semestr a poté z vysoké školy odešel. Jeho otec ho ale donutil nastoupit na vysokou školu znovu, a to v roce 1967. I v tomto případě Herb ukončil vysokou školu hned po prvním semestru, ale během své krátké doby na Indianské univerzitě potkal ženu jménem Juliana nebo Julie Saitre, která v té době byla učitelkou na střední škole a taky studentkou na stejné univerzitě. Zdálo se, že spolu měli hodně společného. Oba byli konzervativní republikáni, a také sdíleli stejný sen. Mít svůj vlastní biznis. O pár let později, v roce 1971, se vzali. Z neznámého důvodu ale pár měsíců po svatbě Herba jeho otec umístil do psychiatrické nemocnice na dva měsíce. Důvody této hospitalizace nejsou známy. Po návratu z léčebny se Herb snažil najít práci, ale jeho vyhlídky nevypadaly moc pozitivně, vzhledem k tomu, že neměl vysokou školu. Naštěstí měl ale vlivného a uznávaného otce, a tak pomohl Herbovi najít práci v redakci novin Indianapolis Star. Byl na nejnižší pozici a chvála od výše postavených pro něj byla velmi důležitá. Právě kvůli tomu ale začal svým spolupracovníkům pomalu, ale jistě lést na nervy. Když Herb nebyl pochválen, byl náladový a mrzutý a neustále se vyžadoval chvály. Z redakce odešel a našel si práci na oddělení registru motorových vozidel. I v této práci se velmi snažil a nakonec byl jmenován programovým ředitelem. Opět nebyl mezi spolupracovníky oblíbený, a to proto, že podle nich byl nevyspytatelný a příliš náladový brali ho spíše jako podivína a nikdy nevěděli, co od něj čekat. Během jeho kariéry na oddělení registru motorových vozidel se mu narodily tři děti. Marie v roce 1979, Erik v roce 1981 a nejmladší Emily v roce 1984. Rok po narození dcery Emily byl ale herbs oddělení registru motorových vozidel vyhozen, a to za pomočení dopisu pro guvernéra státu Indiana, kterým byl v té době Robert Orr. Julie tedy byla nucena se vrátit zpátky do práce a Herb zůstal na materské dovolené. Byl velmi hodným a starostlivým otcem. Později ale začal pít, a to pravděpodobně kvůli neschopnosti najít se práci. Několikrát byl zatčen zařízení pod vlivem alkoholu a v roce 1986 byl obviněn z krádeže auta svého kamaráda. Nikdy za to ale nebyl odsouzen. Taky v době, kdy začal pít, začal navštěvovat gay bary. Další prací herba byl sekáč, ale herb měl v hlavě pořád myšlenku, že si jednou založí vlastní biznes. V době, kdy dostal tuto práci, zemřel jeho otec a jaké dopady to mělo na herba není známo. Herb tuto práci ale opustil a od své matky si půjčil 4 000 dolarů, aby si otevřel svůj vlastní sekáč s názvem Save A Lot. Herbův business byl neskutečně úspěšný a po roce úspěchu otevřeli další pobočku a byli s manželkou schopni ročně dávat 50 000 dolarů na charitu pro děti. Manželům Bo se splnil jejich sen a tak si jako dárek nebo odměnu. V roce 1991 koupili ranč Fox Hollow Farm, který měl 18 akrů a nacházel se v luxusní oblasti Westfield v Hamilton County nedaleko Indianapolis. Julie a Herb vypadali jako spokojený pár. Měli vlastně všechno, o čem snili: rodinu, úspěšné podnikání a ještě ke všemu obrovský dům. Bohužel nebylo všechno tak růžové, jak se zdálo. Herb se totiž od začátku otevření obchodu ke své manželce choval ne jako manžel a spoluvlastník, ale jako její nadřízený. Choval se k ní stejně jako ke všem ve všech předešlých povoláních. Často na ní bezdůvodně křičel a byl velmi nevyspytatelný ve svých náladách. Julie ale neprotestovala a zůstala potichu. Postupem času se jim manželství začalo rozpadat a během několika let se rozcházeli a dávali zase dohromady. Jejich dům údajně nebyl moc udržovaný. Uvnitř domu byl všude nepořádek, nikdo se nestaral ani o okolí domu a jediná věc, o kterou se manželé pořádně starali, byl bazén. Bar u bazénu byl vždy plný, všude byly drahé a luxusní dekorace a také manekýny, aby vytvořili iluzi o luxusním večírku aby Juliana nemusela trávit čas s herbem, často odjížděla i s dětmi za matku herba k jezeru Vavasí. Herb byl rád, že může zůstat doma a starat se o biznes. Ale bylo v tom i něco dalšího. Někteří zaměstnanci v obchodech herba říkali, že herb se o biznis pořádně nestaral, nechodil za nimi do práce na kontroly a když už se ukázal, byl velmi nepříjemný a hrubý. Zaměstnanci postupně odcházeli právě kvůli jeho chování a biznis tak utrpěl škody. Navíc, když byla Juliana s dětmi pryč, Herb jezdil do Indianapolis navštěvovat gay bary. Můžeme se domnívat, že sám Herb byl gay, i když si to nikdy nepřiznal. Možná si to nepřiznal už kvůli tomu, že jeho rodina, manželka a vlastně i on byli republikáni, a stát Indiana byla v 70. a 80. letech velmi konzervativní stát. Nicméně v roce 1991, zrovna okolo doby, kdy se rodina Baumeister přestěhovala na ranč Fox Hollow Farm, začaly v okolí mezet muži od 20 do 46 let. V roce 1994 bývalý detektiv z Marion County v Indianapolis, Virgil Vandagriff, Griff, který nyní v důchodu vedl svou vlastní soukromou vyšetřovací službu, se zapojil do vyšetřování zmizení mladých mužů. Byl kontaktován matkou zmizelého 28-letého muže jménem Alan Brusár. Naposledy byl viděn, jak opouští gay bar v Indianapolis a byl pohřešovaný od června 1994. O několik dní později kontaktovala Vanda Griffa další matka hledajíc svého zmizelého syna. Tentokrát šlo o 32-letého Rogera Goodlet, který byl pohřešovaný od července 1994, tedy pouze o jeden měsíc později než Alan Brusár. Vanda Griff se tedy dal do vyšetřování. Chodil do gejbarů, kde trávil hodiny pozorováním a vyslýcháním nejen starých zákazníků. Nešlo pouze o jednoho nebo dva zmizelé muže, ale číslo se dostalo skoro ke dvanácti. Vanda šel se svým zjištěním na policii v Indianapolis, ale byl poslán pryč. Podle policie se zmizelí muži vydali na cestu za svým gay životním stylem a zmizení nepovažovali za závažné. U rodiny Baumeister v roce 1994 ale dochází k podivnému nálezu. Když si jejich syn hrál na obrovské zahradě jejich domu, našel lidskou kostru. Ale některé zdroje uvádí pouze lebku. Kostru ukázal své matce, která se později vyžadovala odpovědi po svém manželovi. Herb ale tvrdil, že jde o falešnou kostru, která mu zůstala po jeho otci lékaři, a prý kostru našel jeden den v garáži a tak se ji rozhodl pohřbít, protože už model nepotřeboval. Julie vypadala, že se s tímto vysvětlením spokojila a dál se tedy nevyptávala. Detektiv Virgil van De se snažil s vyšetřováním pokračovat, ale zdálo se, že se nikdy nedobere žádného posunu. Vysvětla naděje v momentě, když se k němu přihlásil muž pod jménem Tony Harris. Toto jméno je vymyšlené a pravé jméno není veřejnosti známo. Harris byl totiž kamarád zmizelého Rogera Goodlet a přišel podat svou vlastní výpověď. Tony Harris byl v jednom gay klubu jako obvykle. Ten večer k němu ale přistoupil muž, který se představil jako Brian Smart. Strávili spolu celý večer povídáním si a popíjením a Smart se ho zeptal, jestli by Harris nechtěl domů k jeho zaměstnavateli, kde údajně v té době on sám bydlel kvůli práci na domě. Harris souhlasil a byl zaveden k autu s poznávací značkou ze státu Ohio. Jízda trvala asi 30 minut severně od Indianapolis. Dorazil k obrovskému panství v tudorovském stylu a Smart ho zavedl k bazénu, kde si Harris všiml manekín. Měl z toho velmi špatný pocit a Smart mu nabídl drink, ale Harris odmítl. Poté se ho Brian Smart zeptal, jestli už někdy zkoušel erotické škrcení a jestli by to chtěl zkusit. Podle Harrise vypadal Smart poněkud na buzeně, jako by byl pod vlivem kokainu. Bál se, co by se mohlo stát, a tak s nabídkou Smarta souhlasil. Tony Harris měl Bráje na Smart škrtit hadicí a ten u toho masturboval. Poté si měli vyměnit pozice a Harris uvedl, že cítil, jak je hadice těsnější a těsnější a Smart ho nepřestával škrtit. Uvědomil si, že ho Smart pravděpodobně chce zabít. Harris tedy předstíral omdlení a najednou se hadice okolo jeho krku uvolnila. Tony pootevřel oči. Na údajně byl Smart v šoku. Myslel si, že Tony ho doopravdy zabil. Tony Harris ale vstal a Smart ho odvezl zpět do Indianapolis, kde si domluvil další schůzku, ke které ale nikdy nedošlo. Na základě této výpovědi byl detektiv Vandagriff přesvědčen, že Brian Smart je zodpovědný za zmizení mužů v okolí. Otázkou ale stále bylo, kdo je tento muž jménem Brian Smart? Van Dagriff mezi tím kontaktoval svou dobrou kamarádku u policie Indianapolis, detektiva Mary Wilson, která se specializovala na případy pohřešovaných osob. Mary Wilson vzala Tonyho Harris na několik projížděk kolem bohatých čtvrtí v Indianapolis v naději, že by Harris rozpoznal dům Herba Bowmeister, ale bohužel neúspěšně. Na konci srpna 1995 Tony Harris znovu narazil na Briana Smart v jednom gay baru. Vyběhl ven, našel jeho auto a napsal si poznávací značku a předal informace Vanda Griffovi. Ten se pokusil najít v registru majitele tohoto auta a zjistil, že majitel auta nebyl Brian Smart, ale Herbert Baumeister. Mary Wilson potřebovala příkaz k prohledání Fox Hollow Farm, ale policií byla odmítnuta kvůli nedostatku důkazů a tak se musel na chvíli případ odložit. V červnu 1996 se Julie Bomeister najednou objevila v kanceláři Mary Wilson. Julie popsala, co se dělo v jejich rodině. Podle všeho se herb zhroutil, jejich biznis se rozpadal a Julie žádala o rozvod a taky se zmínila o kostře nalezené jejich synem Erikem. V době, kdy se manželé Boumeister rozvedli a Herb se odstěhoval od rodiny, policie byla schopna prohledat pozemek Fox Hollow Farm. Po blížším proskoumání štěrku nacházející se vedle trávy na dvoře na ranči se zjistilo, že to není úplně štěrk, ale jedná se o ohořelé a rozdrcené kosti. V následujících dnech byl pozemek rozkopán bylo zde nalezeno celkem přes pět tisíc úlomků kostí a zubů. Vyšetřovatelé věřili, že jde o pozůstatky 11 obětí, ale ve skutečnosti jich bylo identifikováno jenom osm. Šlo o pozůstatky Rogera Goodlet, Stevena Hale, Richarda Hamilton, Manuela Resendez, Majka Kiern, Johnnyho Bayer, Alana Brusár a Jeffa Jones malé kamínky a štěrk, se kterými si hrály děti Judy a Herba, byly lidské ostatky. Judy a policie se začaly bát o Erika, syna Judy a Herba, protože zrovna v té době byl se svým otcem. Ještě před začátkem rozvodového řízení se rozhodli, že Erik zůstane se svým otcem. Herbovi ale byly poslány doklady o opatrovnictví, že musí vrátit Erika zpátky ke své matce. Když se zprávy o nalezení pozůstatků osmi mužů objevily v televizi, Herb najednou zmizel. 3. července 1996 našla skupinka turistů tělo Herba Baumeistra a to v Prairie Provincial Park v Ontáriu v Kanadě. Herb spáchal sebevraždu. Vedle něj ležela zbraň a také třístránkový dopis, proč se zabil. V dopise zmínil, že důvodem sebevraždy byl krachující biznes a jeho manželství. Vůbec se nezmiňoval o pozůstatcích mužů nalezených na zahradě jeho domu. Otázkou taky zůstává, kolik obětí má do opravdy Herb Baumeister na svědomí. Mezi lety 1980 až 1991 bylo nalezeno devět těl pohozených podél dálnice I-70 v Oháju šlo o mladé homosexuálně orientované muže a čtyři z obětí byly z Indianapolis. Má tyto vraždy na svědomí Herb Baumeister? Pravděpodobně ano. Oběti odpovídaly typu obětí v Indianapolis a také byly uškrceny. Nikdy ale nebyl nalezen žádný důkaz, který by potvrzoval, že za vraždy může Herb Baumeister. Místo toho byly vraždy přisouzeny neznámému sériovému vrahovi, kterému se říkalo Škrtič z I-70. A to až do roku 1998. V roce 1998 ale vystoupil svědek s tvrzením, že muž, kterého viděl ve společnosti Michaela Riley, když opouštěl jeden gay klub v Indianapolis, je Herb Baumeister. Tělo Michaela Riley se také našlo podél i 70 Kvůli sebevraždě Herba Bowmeister je případ stále nějakým způsobem otevřený. Aspoň pro pozůstalé. Bohužel se oběti ani jejich pozůstalí nikdy nedočkali spravedlnosti. A možná i proto se na ranči prý dějí paranormální věci. V roce 2009 si muž jménem Rob Graves a jeho manželka Vicky Koupili ranč Fox Hollow Farm. Rob Graves zmínil, že paranormální úkazy v domě začaly v moment, kdy jeho žena Vicky viděla mezi stromy nějakého muže. Muž se údajně pohyboval kolem, ale chyběly mu nohy a měl na sobě červené tričko. Tento úkaz měla Vicky Graves vidět dvakrát. Další muž jménem Joe LeBlanc se pronajal byt na pozemku Fox Hollow Farm a také nahlásil podivné úkazy. Sami se mu otevírají dveře, padají předměty, jako by je někdo zhazoval, a údajně také viděl ducha v červeném tričku. Údajně jsou v domě slyšet i křiky obětí. Pokud by vás paranormální aktivita v domě zajímala více, je o tom dokument od Dana Hall. Odkaz najdete jak v popisku díl, tak je v komentáři, pokud posloucháte na YouTube.